Jedním z hlavních cílů našeho pátrání v okolí městečka Wickenburg bylo najít pouštní želvu. Netušili jsme ale, že se nám to podaří hned dopoledne. Želva Gopherus moravkai prostě jen tak čekala u silnice, až bude cesta volná a bude mít dostatek času přejít. Přecházení silnice ale není tou nejúspěšnější disciplínou suchozemských želv. Tak jsme jí trochu pomohli a na chvíli řídili dopravu a nechali želvu přejít vlastním tempem. Trvalo to jen pár desítek minut. Želvy tohoto druhu patří mezi přísně chráněné druhy Arizony. Ačkoliv máme oficiální povolení na odchyt a manipulaci s většinou místních plazů, téhle želvy se nesmíme ani dotknout. Za neoprávněnou manipulaci by nám mohlo hrozit odebrání povolení i masná pokuta v řádech tisíců dolarů. Svrchní část krunýře tohoto dospělého jedince je trochu ošoupaná. Je to tím, že želvy nocují v norách nebo pod většími balvany. Při každodenním parkování tady dochází k odírání krunýře. Po desítky let, den co den. Zákaz manipulace platí i proto, že se želvy nosí zásoby vody v močovém měchýři. Při zvednutí by mohlo dojít k obranné reakci, což je většinou vyprázdnění močového měchýře. Tím by želva mohla přijít o drahocenné zásoby tekutin. Pohyb v poušti má svá specifika. Když nejste opancéřovaná želva, hrozí vám reálné nebezpečí, že si na některých částech těla odnesete části kaktusů, jako třeba dino. Kevlarová rukavice potom přijde vhod. Trny kaktusů jsou přeměněné listy, které slouží především jako ochrana. Kaktusy zvané chola, to jsou ty, co nechali pár trnů v dinově lítku na památku, využívají jemných trnů k rozšiřování. Zachytí se na kůži nebo srsti procházejícího zvířete a tam, kde se jich dotyčný nešťastník zbaví, poté mohou zapustit kořeny a vyrůst v novou rostlinu. Pokud jsou tedy podmínky příhodné. Království kaktusů obhlíží z vyvýšeného místa leguánovec Crotaphytus bikinctores. Podobně jako mnoho jiných druhů plazů nemá český druhový název, tak se musíte spokojit s latinským označením.
Ačkoliv my na sluníčku umíráme vedrem, malému ještěrovi to očividně vůbec nevadí a užívá si rozhled. Stejně jako dospělá čukvala. Kýváním hlavy dává najevo, komu tenhle balvan říká pane. V nedalekém Voši se setkáváme s dalším druhem hada, úžovkou Mastichophis bilinatus. Má schopnost velmi rychlého pohybu i po skalách a v nestřeném okamžiku bleskově mizí ve vyschlém korytu. Naopak krásně zbarvená úžovka dlouhonosá před kamerou krásně pózuje. Na stejném místě pozorujeme i úžovku lesklou s latinským rodovým názvem Arizona, stejným jako je jméno státu, ve kterém se hojně vyskytuje. Ty do toho nemluv, jo? Prosím. Ty svoji šanci měl. Ty už jsi důležitý byl, teď jsem já. Užovka dlouhonosá má skutečně prodlouženou část hlavy, která již slouží k pohybu v jemném písku. Arizoně se vyskytuje ve dvou barevných formách. Lecontei, kterou jsme viděli na předchozích záběrech, a Clarus, která je žlutočerně pruhovaná. Natáčení nám komplikují miniaturní mušky, které nás štípou na všechna odhalená místa. Především v uších a na hlavě, čemuž se snažíme bránit, jak jen to jde. Jsem tam říkal, že dobrý režisér není nikdy spokojený. No. Jak, kdo to říkal? No já nejsem spokojený, ale s tebou, chápeš to? Před kamerou ale máme Chřestýše Muhavského. Je to jeden z nejagresivnějších hadů, se kterým jsme se za celou cestu setkali. Proto jdou všechny starosti o mušky stranou a koncentrujeme se pouze a jenom na hada. Nervózní povaha s velmi účinným toxinem, který zasahuje nervovou soustavu, se může velmi snadno změnit ve smrtelnou kombinaci. Už ale víme, co si můžeme k místním jedovatým hadům dovolit. A tak dáváme Chřestýšovi dostatek prostoru pro to, aby se uklidnil. Chřestěním nám dává najevo, že o nás velmi dobře ví a není radno si s ním zahrávat. Dodržením základních pravidel si ale můžeme užívat toto vzácné setkání i pohled z očí do očí.
posledním chřestýšem naší arizonské cesty je další poddruh chřestýše rohatého. Je to poddruh Cercobombus, který se vyskytuje severní než předchozí Laterorepens z Yumy. Na jemném písečném podkladu můžeme sledovat jeho charakteristický pohyb do strany. Po chvíli se nachází úkryt v nedalekém křoví, kde snad bude v bezpečí. Okolo menších tůněk v zaříznutých údolích poskakují i některé žáby. Třeba tahle blatnice. A v podvečer opět vylézají draci. Korovci jedovatí. Pohyb po skalních stěnách jim nečiní žádný problém. Hledají skuliny, kde by se snad dalo najít i něco k snědku, anebo alespoň dočasný úkryt. Naše arizonské dobrodružství zakončujeme návštěvou dvou herpetologických celebrit. Andrew Holicross je autorem velmi významných publikací o hadech Arizony. Měli jsme příležitost s ním probrat naše zážitky z hledání a pozorování hadů přímo v jeho pracovně. Randy Bepp pracuje pro místní Game and Fish Department a společně s Andym vydali jen pár týdnů před naším příletem aktualizovaný atlas plazů a obojživelníků Arizony. Samozřejmě jsme využili příležitost nechat si od obou pánů podepsat knížky a natočit rozhovory. Pohledem na bouřící oblohu nad Sonorskou pouští se pomalu loučíme s tímto nádherným kouskem naší planety. Čeká nás dlouhá cesta domů a přemítání nad tím vším, co jsme tu společně zažili. Nádherná a rozmanitá příroda, skvělí lidé a taky tisíce fotek a desítky hodin videa na kartách. Moc ti za vše děkujeme, Arizono. A nemysli si, sem se ještě vrátíme.
jokes, guys. Arizona, August 2022, I'm sure you know we were gonna make a movie with our crew about all the kinds of reptiles that we found on the road, and maybe left few seconds for a toad. From the desert to the forest in the mountains we went in full force without rest, all the effort we have spent, and it was an epic adventure, we had a lot of fun. Now I tell you about the things that we have done. We arrived in the evening, but there was no time for sleep. We went strictly to the field to find some memories to keep. Walking all night in the desert, that's what it takes to find two species of them rattlesnakes. The other night we found a Gila monster in the wash, and other kinds of reptiles had been hiding in the bush. One species of salamander, tortoise on the road, and of course lots of them beautiful toads. From the desert to the forest in the mountains we went in full force without rest, all the effort we have spent, and it was an epic adventure, we had a lot of fun. Now I tell you about the things that we have done. We traveled across the country, met nice people on our way, ate some burgers in the fast food almost every other day, slept outside in the wild taking baths in the creeks. One would say we are some kind of freaks. Get some bass and bluegills and then cook them on the fire. Saw the storm above the hills when wherever we desired. Swam in Colorado River, drank some beers in the pub. Petr Hammerschmied, dobrý chlap. From the desert to the forest in the mountains we went in full force without rest, all the effort we have spent, and it was an epic adventure, we had a lot of fun. Now I'll name all the rattlesnakes we found. Speckled tiger, prairie rock, and Arizona black. Black tail, rich nose, Mojave green, western diamondback. Plus two subspecies of sidewinder, make the list complete. We were very successful indeed. From the desert to the forest in the mountains we went in full force without rest, all the effort we have spent, and it was an epic adventure, we had a lot of fun. So I told you about the things that we have done. Dobrý muž, co nosí v kapse repty planet nůž. Ondra, proč to teda udělal? Já jsem to udělal kvůli bezpečnosti, jo. Protože teďka to máš krásně, to bude jezdit, oni s tím mrdají a to se ti poškrábe, jo. Jeden kufr vedle druhého. A tady potom ti to krásně hladce bude klouzat a nedostane se to na ten kufr. Trochu bulhařina, ale účel to splní.